Ty nevíš, kde jsme zaparkovali? To je aut. Tak si pojďme zatím říct, co máme o autech na vodíkový pohon, o kterém je dnešní díl neskreslené vědy. Tak nejvíc aut využívá spalovací motory. Jiné ani nebyly, když jsem chodil do autoškoly. Vážně? Promiň. Do palivové nádrže si natankuješ benzín, naftu nebo zemní plyn. To jsou všechno fosilní paliva. To si motor spaluje a přes převodovku pohání kola. A při tom spalování se tvoří oxid uhličitý, který jako skleníkový plyn přispívá ke globálním oteplování. A navíc z výfuku lezou i oxidy dusíku, prachové částice a dokonce těžké kovy. To jsou ty škodliviny, které auta při provozu produkují. Říkáme jim emise. Oproti dřívějším dobám jsou emise moderních motorů nízké, často dokonce pod platným standardem EU, ale přesto je doprava pořád celosvětově odpovědná za 14 skleníkových plynů. Důležitým faktorem je účinnost, kolik toho paliva dokáže motor reálně využít na pohon a kolik se v konečném výsledku propálí zbytečně. A motory se sice vylepšují, ale současně s tím roste i mobilita. Kolik lidí si auta pořizuje a jezdí s nimi? V EU se právě osobní auta podílejí na emisích CO2 v dopravě až 60,7 Pokud by teda tím autem jezdilo najednou spolu víc lidí, tak by to mohl být čistší způsob, jak se někam přesouvat. Ale bohužel cestuje jedním autem průměrně pouhých 1,7 pasažéra. No, my jsme aspoň dva, ale stejně. Proto se hledají jiné cesty, jak emise dál omezit. Automobilkám se v roce 2020 podařilo poprvé za posledních několik let snížit emise nově prodaných aut v EU na průměrných 108 gramů CO2 na jeden kilometr, což představovalo 12% pokles oproti roku 2019. EU si ovšem již pro rok 2021 stanovila ještě nižší cíl 95 gramů na kilometr a po pár letech se chystá být ještě přísnější. Emisní limity pro nová osobní auta mají ve srovnání s cílem pro rok 2021 klesnout od roku 2025 ještě o dalších 15 a od roku 2003 pak dokonce. O 37,5 No, a právě možnosti nových technologií jsou cestou, jak produkci CO2 radikálně omezit, přejít na jiná paliva a jiný způsob pohonu aut, než jsou spalovací motory. Například hybridní auta kombinují spalovací motor s elektromotorem, takže část energie dokáží využít znovu. A taky tu máme plně elektrická auta, co jezdí na baterky. Tam, kde má obyčejné autonádrž, má elektromobil obří baterii. A ty snad žádné emise neprodukují, ne? Je to trochu složitější. Pojďme si udělat takové menší srovnání. Auta se spalovacím motorem jsou pořád levnější, lidé jsou na ně zvyklí a je pro ně vystavěna infrastruktura. Natankuješ všude a bez problému a hlavně za pár minut. Ale samozřejmě produkují škodlivé emise a čeká je omezování, třeba výjezdu do center měst, jak už se někde i děje. A já řeknu ty elektromobily. Výhodou je teda ten bezemisní provoz, taky jsou úplně tichá, pružně zrychlují a nepotřebují převodovku. A mají nízké provozní a servisní náklady. No, ale ta druhá strana mnohem vyšší pořizovací náklady. A největší problém? Na jedno dobití ujedou podstatně méně než auta se spalovacím motorem na jednu nádrž. A taky se musí dobíjet skoro celou noc. I s rychlo nabíječkou ti tankování elektřiny zabere desítky minut a je navíc dražší. No a taky s tou ekologičností je to trochu komplikovanější. Elektroauta sice za provozu nic nevypouštějí, ale jejich výroba a likvidace zatím životní prostředí zatěžuje víc než výroba a likvidace toho obyčejného. A také záleží na tom, z jakého zdroje pochází ta elektřina, na kterou jezdí. Jestli z obnovitelných zdrojů, což je ekologické, nebo třeba z fosilních paliv či jaderných elektráren, což už tolik ekologické není. Tak to nám ta auta na baterky naší situaci zatím moc neřeší. Ale auta na vodíkový pohon by mohla, ne? Kolik jich tady na parkovišti asi máme? Tak tady určitě žádné. Některé automobilky už auta na vodíkový pohon prodávají, ale pravda je, že v Čechách, na rozdíl třeba od Německa, zatím neexistuje žádná veřejná tankovací stanice na vodík. Ale jinak. To s těmito auty začíná vypadat celkem slibně. Tady čtu, že autičko na vodík má taky elektromotor, jen místo nádrže nebo baterie má soustavu vodíkového palivového článku a tlakových zásobníků na vodík. Základy fungování vodíkového pohonu jsou známé již od poloviny 19. století a v 60. letech 20. století byly využity ve vesmírném programu. Páni! Tak do auta neinstalují úplně motor z rakety, ale jako nejperspektivnější se ukazuje palivový článek s polymerní membránou vodivou pro protony. Skládá se ze dvou elektrod, na nich jsou naneseny částečky platiny nebo slitiny platiny a ruténia. Elektrody jsou odděleny elektrolitem, polymerní fólií, která je schopna dobře vést jony. Palivem je molekulární vodík, který je přiváděn na anodu, kde oxiduje a vyloučené elektrony putují obvodem ke katodě a tak vzniká elektrický proud. Na katodu je přiváděn kyslík, který zde redukuje a reaguje s kladnými jonty H+, které plují elektrolitem směrem od anody. Zjednodušeně se dá říct, že palivový článek využívá princip Přímé elektrochemické přeměny paliva na elektřinu a uvolňuje tak energii, skrytou přímo ve vodíku. Oproti spalovacímu motoru tam nic nehoří a odpadem je vodní pára. Čistá voda? Fakt? To je super. Nějaké další výhody? Natankuješ stejně rychle, jako kdyby stankoval benzín nebo naftu. A naplnou nádrž ujedeš stejně daleko. A navíc je účinnost využití tohoto paliva oproti těm ve spalovacích motorech až dvojnásobná. A v zimě vzniká při výrobě energie z vodíku a kyslíku velké množství odpadního tepla, které lze využít při vytápění. A taky jsou tato auta stejně tichá jako elektromobily. To je spousta výhod a nevýhody jen dvě. No, ale poměrně zásadní. A taky je ještě potřeba vyřešit otázku, jak vodík, co by palivo získávat. Je to sice nejrozšířenější prvek ve vesmíru, ale v čisté molekulární podobě se na Zemi nevyskytuje. Je potřeba ho vyrobit nejlépe elektrolízou vody a kvůli nulové uhlíkové stopě ideálně s využitím energie z obnovitelných zdrojů. A víš, že se vodíkovou technologií zabývají i čeští vědci z Ústavu termomechaniky Akademie věd? Momentálně třeba řeší, jak pomocí aerosolové syntézy nanomateriálů vytvořit ty vrstvy katalytických nanočástic ze vzácných kovů na elektrodách palivových článků. A tak vodíková auta o něco zlevnit. Abychom si ho mohli koupit i my, místo toho našeho krámu, o kterém teď ani nevíme, kde je. Helebáro, my jsme asi přišli pěšky. No, tak to jsme byli ekologičtí.